A ty máš toho chameleona? Tam. Aha. Wow. A to změní barvu. To je máma. Až ona sere. To je hába, jo? Máme, koupíš mi králíka k narození, nám mě to nezajímá. To či já. Můžete vybrat to kvárko, když tak. Jasně. Hele, až ptáci stichli. Mami, koukej. Pojď se, dej mi ruku. Felixi. Mami. Co? Drž ho. Nešej na to, Felixi. Takový okenára má Iva. Felixi, nešej na... Ježiš, on tam něco otevřel. Co je tady? Hele, další, co to je? Agama. Ukaž to. Ukaž mi to. Nic. Agama. Hele, mami, koukej na to chamelona. Hele. Nešahej na to, Felixi, nebo ti už fakt plesku. To je šápa, to je šápa. To není žába, to je chameleon.